Dobrý den, chtěla bych vás seznámit se zajímavým souborem exotických předmětů, které má ve správě Muzeum Vysočiny Třebíč. Jak se tyto předměty k nám dostaly? Muzejní spolek, naši předchůdci, dokonce diskutovali o tom, zda tyto předměty do muzejních sbírek brát nebo nebrat, ale nakonec zvítězil názor, že se nebude věnovat muzeum jenom regionálním předmětům. Tyto předměty většinou přišly darem nebo koupí od našich spoluobčanů, kteří buď žili v zahraničí, nebo například vojáci se účastnili tažení rakouské armády v Číně v roce 1900 až 1901. Přivezli si různé exotické předměty, které později do muzea darovali. Některé, jak jsem říkala, nám darovali naši spoluobčané, které žili v zahraničí. Takový příklad je třeba kroj Tahitianky. My tady máme ukázku sukně Tahitianky. Jinak Tahitianka je vystavena v našich stálých expozicích. Sukinka se nám tam nevešla, protože jsme měli malou vitrínu, takže vám ji tady můžeme ukázat přímo. Tahitianku daroval v roce 1936 pan stavitel Kosík muzejnímu spolku. On ji získal od manželky svého bratrance, pana Benáčka, který žil na Tahiti, on tam jel pracovně, oženil se tam a v roce 1929 přijal své manželce ukázat svoji rodnou zemi. Byli nějakou dobu bydleli v Brně a bratranec za ním dojel a nejspíš dostal nějaké předměty právě upomínkové z Tahiti. Další, vlastně nejznámější, bych řekla, náš exotický exemplář je samurajská zbroj. Samurajskou zbroj, no, nechci provokovat, ale mohli byste ji vidět v našich expozicích, kde je vystavená. My tady máme jako ukázku boty, které k tomu byly přidělány. Tím se nám vlastně datuje, kdy jsme samurajskou zbroj získali, protože v inventárních knihách není napsaný datum, ale máme tam poukaz na 18 korun z roku 33 ševci, který šil boty k samuraji. Vystavené nejsou, protože k té samurajské zbroji vůbec nepatří. Samurajská zbroj ještě zajímavá tím, že ji daroval do muzea generál Jan Syrový, který ji vlastně získal při legionářském tažení, kdy vlastně se ocitli v Japonsku a dostali, oni získali jako darem tuto samurajskou zbroj. Do muzea ji daroval právě někdy v 30. letech. Jenom pro ty, kdo to neví, tak generál Jan Syrový je třebický rodák. Další a úplně to nejzajímavější, co jsem vám chtěla ukázat z naší exotické sbírky, je takzvaná canca. Canca to je vlastně mumifikovaná hlava. Máme u toho datováno nebo uvedeno, že je z Ekvádoru. Tamní domorodci svým nepřátelům usekli hlavy, tuto hlavu vlastně horkým pískem, tak to zmenšili a měli to jako trofej, kterou měli uvázanou u pasu a tím se chlubili. Opět nevíme, jak se tato canca k nám do muzea dostala, nebo jak se dostala vůbec do Třebíče. V inventářích máme napsáno, že ji daroval doktor Ondráček a předpokládáme, že to bylo zase v 30. letech. Kolegové z Náprskova muzea trochu zpochybnili její pravost, protože ve 20. století, kdy se začalo hodně cestovat, tak se tyto canci vozily jako suvenýry a tak, protože neměli tolik zabitých nepřátel, tak se začaly vyrábět z hovězí kůže. Ale ani kolegové z Náprskova muzea úplně nepotvrdili, jestli je to falzum nebo to je falzum. Ale my si myslíme, že to falzum není. Podívejte na ty detaily.